A nyní už mi dovolte tedy, abych na pódium pozval pana z Kaunice. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych teda využil této chvilky a trošku vám nastínil, co dneska v té audiovizi uvidíte před tou debatou. Původně jsme avizovali, že uvidíte film pana režiséra Petra Babince, který je tady mezi námi, a ten vám k tomu něco řekne. Film je v určité fázi rozpracovanosti, ale chybí nám peníze, ale určitě ho doděláme, takže si možná uděláme listopad někdy v květnu, v červnu s premiérou tohoto filmu. Ale nicméně myslím si, že to, co teď uvidíte, je stejně atraktivní, akorát je to hrubý materiál a já jsem si před už x lety řekl, že prostě to musím nějak dát dohromady. A samozřejmě jsem to odkládal a jedno desetiletí, druhé a třetí, tak jsem si říkal, že to čtvrté už bych možná nemusel zvládnout já. Tak a vím o těch materiálech poměrně hodně, aspoň o těch, co vznikly na filmových ateliérech. A dneska jsem si ověřil takovou docela unikátní věc, protože tak, jak to sleduju, jak to běží ty ukázky celé republiky, tak máme je nejkvalitnější. Teď myslím aspoň do těch záběrů, protože do toho materiálu jako takového, protože jsme tehdy točili na film hodně věcí, což dneska většina těch, co vidíte v televizi, jako v té horší kvalitě, tak je to samozřejmě na video, který tehdy před 30 lety bylo trošku v jiné kvalitě, než je dnes. A uvidíte teda, takže je to takový sestřih, takové seřazení hrubých materiálů od toho 17. listopadu, samozřejmě z náměstí Zlínského, pak je tam generální stávka, pak je tam příjezd Batěj do Zlína, prostě ty klíčové okamžiky a je to úplný drobek toho, co máme. A ještě možná, nebo co se mě podařilo zatím dát dohromady, já stále teda to nějak na tom pokračujem. A dali jsme si za cíl, nebo aspoň já jsem měl takovou představu, že bych to chtěl teďka nějak navrstvit, nakupit a pak to nějak kvalitativně rozstřídit a potom to teda zdigitalizovat, protože máme další velkou výhodu ve Zlíně, nevím, jestli to víte nebo nevíte, ale ty laboratoře, co tady byly v minulosti, tak se nám podařili vlastně tak s něma celý období 30 let přežít a dneska je to speciálka evropského formátu, skutečně docela ojedinělá věc právě na archivní materiály. Takže zpracovává se celý slovenský archiv, zahraniční archivy a i české tady ve Zlíně, jede to na dvě směny, prostě je to perfektní, takže to tam chceme využít. A druhá věc je, že sídlí na ateliérech taky firma, která to digitalizuje a dělá to pro český archiv, takže určitě i tyto záběry dáme dohromady. A pak bych to chtěl celý předat tady do muzea Zlínského, ať z toho můžou filmaři čerpat. A potom ten film vlastně co měl být a nebude, budete s něho mít ukázku, o tom vám řekne tady pan režisér něco sám. A to byla druhá moje taková ambice, kterou jsem chtěl po nabídce pana ředitele, že bychom mohli to při oslavách udělat tady v divadle, tak jsem si myslel, že to stihneme, ale nestihli jsme to z několika důvodů. Ten hlavní je skutečně, že nemáme na to všechny finance, ale film je dotočeny ty věci, co jsme natáčeli a myslím si, že je to velmi atraktivně zpracované a ten koncept, jak k tomu přistoupil Petr, vám řekne sám. Já možná jenom, proč jsem oslovil Petra, že Petr je prostě, nevím, jestli říct zlínský patriot, přestože se tady nenarodil, ale prostě je to velmi progresivní filmář, producent, režisér, má svoje studio a něco děláme spolu a prostě, když jsem mu to odvykládal, tak ho to zaujalo natolik, tak jsme si na to plácli. Takže další je splněný takový sen, že vznikne vlastně film o revoluci, ale budou ho dělat lidi, kteří tu revoluci neprožili, tak to si myslím, že je docela zajímavé. A další už vám řekne Petr, tak vám přeju příjemnou zábavu a omlouvám se teda za tu změnu, ale dáme si to někdy později. A ještě možná upozorní, na konci těch ukázek jsou dvě zajímavé věci a jsou to vlastně takové upoutávky k volbám. Jednu vyráběla ODA a jednu OF a myslím si ale, že jsou tak dobře udělané a navíc se stále aktuální po 30 letech, že stojí za to se na ně podívat. Tak děkuju, pěkný večer.
Dobrý večer. Já jsem rád, že jsem tady, i když vlastně trochu se stydím, že vám dneska nepromítneme celý film, ale doufám, že pustíme aspoň teaser, takže uvidíte část dokumentu a toho, jak je zpracovaný. Zároveň bych chtěl poděkovat Zdeňkovi, že mě přizval k realizaci takového vlastně trochu vzpomínkového dokumentu. A zároveň jsem si byl vědom, jaká zodpovědnost na mě je, protože ono to má totiž takové dvě strany. Jedna strana je, že v té době já jsem byl, myslím, rád, že jsem došel na nočník, ale zase na druhou stranu snažil jsem se ten dokument udělat tak, aby i mladší generace pochopili, o co v té době šlo a za co se bojovalo a co se měnilo. Takže myslím si, že tohle je k tomu dokumentu ku prospěchu. Jinak, jak bylo řečeno, měl jsem k dispozici archivy, které nikdo zatím úplně neviděl a zadání bylo jasné, udělej dokument a najdi klíč, který to spojí. Takže já jsem měl k dispozici pěkné archivy, zároveň jsem poprosil respondenty a účastníky tehdejší doby, aby nám mi k tomu něco řekli. A takovým spojovacím motivem, který se mi hrozně líbil pro Zlín, tak byla socha Gottklätz od Kurta Gebauera, která sice vznikla v pozdější době, ale mi se hrozně jako líbila ta myšlenka té klece, protože on v té soše vystihl ten pocit, že komunismus se snažil vlastně ten Zlín uzavřít do takové pomyslné klece, dokonce ho i vlastně jako hanlivě pojmenoval Gottwaldov a snažil se ten patismus a to, co tady Baťa vybudoval, tak vlastně jako ten symbol kapitalismu jako oddělit a vlastně jako hanit. A to se mi strašně jako na tomhle symbolu líbilo a na téhle soše. A zároveň Zlín je zajímavý tím, že jako sice tady byla generální stávka a jak uvidíte na těch archívech, tak jako jsou tam plné náměstí, má to strašnou sílu. Ale zároveň jsou tam potom je tam ještě jedna akce, která ji trošku přebíjí, podle mě, podle těch archivů, a to je příjezd Tomáše Bati. Protože teprve tehdy si myslím, že hodně lidem došlo, že ta doba se mění, jo, což jako žádné jiné město takhle jako nemá. Ale jak na generální stávce člověk vidí ty pocity a ty tváře, jak jako je to furt trošku jako nejisté, tak najednou, když přijel pan Baťa, tak najednou vidíte prostě plakáty Osvoboditel a ti lidi jsou šťastní, pochopili, že ta doba se mění. Takže pro mě vlastně pan Baťa jako vzal tu klec z toho Zlína pomyslnou a oddělal ji, aby se tady zase mohlo pěkně dýchat. Tak děkuju a my vám pustíme teďkom teaser k dokumentu. Ještě časové určení, taky děkuju, Petr Babinec. Určitě. Teaser plus hrubý sestřih, 50 minut, pak 10 minut přestávka a následuje diskuze. Děkuji. Takže dámy a pánové, dobrý večer, já vás také vítám. Vítám vás na Festivalu Svobody, který je celorepublikovou platformou, na které se sdruží organizátoři různých akcí z pravidla koncertů, takovýchto besed nebo projekcí. A bude to od té revoluce za uplynulých 30 let největší oslava toho výročí, která kdy byla. Ono vlastně teď to teprve začíná v těch městech. My budeme pokračovat i zítra, i pozítří a vyvrcholí to tím 17. listopadem samozřejmě. Ve Zlíně se pro organizaci Festivalu Svobody spojilo 6 organizací. Samozřejmě Městské divadlo Zlín, Iniciativa pro instalaci lavičky Václava Havla ve Zlíně, Univerzita Tomáše Bati, filmové ateliéry, Filharmonie Bohuslava Martinů a spolek Zlínská křižovatka, který také připravil tu dnešní debatu. Debata bude především na zlínské téma, proto se jmenuje celý ten večer Sametový Zlín. Včerejší diskuze, která byla po tom odhalení lavičky, byla právě na to celorepublikové téma, proto tu byl taky Andrej Kiska. Probírali jsme hodně právě tu revoluci v tom celorepublikovém československém kontextu. Dneska se tedy budeme věnovat především Zlínu. Je to tak a pojďme rovnou pozvat hosty, tu pětici lidí, kterých si velmi vážíme. Já jsem velmi rád, že přijali naše pozvání. Jako první samozřejmě přichází dáma, totiž herečka tohoto divadla, která se
velmi aktivně zapojila do tehdejšího dění. Dámy a pánové, paní Helena Čermáková. Dalším naším hostem je tehdejší studentský vůdce, v průběhu revoluce taky jeden z mluvčích Zlínského občanského fóra. Po revoluci potom vedl třeba takovou malou firmu, jako je Microsoft pro Českou republiku a vystřídal řadu manažerských pozic, pan Jiří Devát. Dobrý večer. Dobrý večer. Další host je bývalý herec, nebo vlastně i dnes ho můžete vidět na těch prknech, která znamenají svět, bývalý ředitel tohoto divadla, který už v březnu 90 zde vítal pana prezidenta Václava Havla. Dámy a pánové, pan Ivan Kalina. Čtvrtým naším hostem je zlínský disident, který společně se Stanislavem Devátem obnovil společnost Přátel USA, tedy tu SPUSA, podepsal též chartu 77 a nyní je vedoucí úřadu Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Petr Bartoš. Tady, pane Bartoši. A poslední host, který zároveň velmi stál i za vznikem té nové knihy Samet v divadle, kterou si mimochodem můžete koupit ve foaje, je herec tohoto divadla a představitel Miloše Zemana v zítřejší premiéře Jednou budem dál, pan Rostislav Marek. Já bych možná ještě řekl, že tu máme hosta šestého, pana prezidenta Václava Havla, kterého jsem vylovil z jednoho z místních kontejnerů u jedné základní školy, už je toho tomu pár let. A zajímavostí jeho je to, že pod tou přelepkou prezident České republiky ještě prosvítá prezident České a Slovenské federativní republiky. Tak první otázka se vysloveně nabízí, protože i proto jsme si ten film, respektive ten hrubý materiál, mohli pustit. Ivane, já jsem mohl sedět vedle tebe a pochopil jsem, že to s tebou šije, že to komentuješ. Nemůžu se zeptat jinak v rámci rozehřívacího kolečka, než co to s tebou dělá, ty záběry, co to v tobě vyvolává. A předávám mikrofon, musíme na mikrofon kvůli záznamu. Co to se mnou dělá? No hlavně jsem viděl tváře kolegů, viděl jsem, to byly ty komentáře, že? A jinak, no to byla doba, no. To se nedá vůbec popsat prostě, to se valilo den za dnem, ten první týden byl velice nervózní, velice napjatý, velice nadějný, ale současně i mnoho skepse mezi lidmi bylo. No a po to je generální stávce, to, tam jste viděli, no, tam, my už jsme si byli celkem jistí, ti lidé na té generální stávce ještě moc ne. A hlavně řada lidí tedy nevěděla vůbec, která bije, že? Což je z dnešního pohledu opravdu zajímavé a na druhou stranu poučující, protože to dost vypovídá i o současné situaci. Ještě znovu tedy stejná otázka, co s vámi dělají záznamy, Rosťo. Záznamy. Mně přišlo, že to není ani tak dávno. A vybavil jsem si některé konkrétní případy, kdy například nám pan herec Jiří Adamíra posílal do Zlína herce a říkal, prosím vás, ale my už tu máme jenom komunisty. A musel poslat teda ty komunisty a já jsem si právě tam i některé právě vybavil a my jsme naopak zase museli třeba do nemocnice, protože pan Rybka tehdy byl na nějaké služebce, tak se tam měl ustanovit
občanský výbor, občanské fórum se tam mělo ustanovit a můj kamarád doktor Pavlík mi říká, Rosťo, my potřebujeme přemluvit, ty doktory ještě dáme, jo? Oni jako snad do toho fóra půjdou, ale my ty sestřičky musíme nějakým způsobem přesvědčit. No a co já vím, tak se nám hlásí tady z divadla jenom komunisti. Jo? A já říkám, jak? A teď mě řekl ta jména a on nemohl by tam třeba přijít nějaký mladý herec a Věra Nováková. A Věra Nováková byla na roztrhání, protože to byla opravdu osoba, která pro tu sametovou revoluci udělala mnohé. A tak jsem si na tu Věru vzpomněl, kolik práce ona opravdu odvedla. No, tak to jenom takový. A ještě potom jedna věc, teda, když na balkóně vystoupil pan Tomáš Baťa junior, tak my jsme měli, nevím, Helenko, jestli si vzpomínáš, ale my jsme měli připravenou takovou kulturní zdravici. A já jsem měl přednést báseň od Jiřího Wolkera Zítřek. To mě bylo nějakým způsobem předáno, jestli Karlem Pavlištíkem, nebo že si to snad pan Baťa přeje, Helenka, že snad bude poté zpívat modlitbu pro Martu nebo nějakou lidovou píseň, poté, že předáme obraz Jošky Úprky, květiny a nějaký ten chléb. No a viděli jste, co se stalo. Když pan Baťa, když Radek Šopík ohlásil, že vystoupí, no tak celý kulturní program šel niveč. Standa Tříska na mě mrkal, já se radoval, že nemusím recitovat Zítřek a zůstal mi jenom ten obraz toho Úprky v ruce a nevěděl jsem, co s tím, ale byl jsem šťastný a celý kulturní program si pan Baťa uspořádal sám. Tak Helena Čermáková tu nebyla při té projekci, protože hlídá vnučku, která se tu pohybuje někde po divadle, takže možná bude muset sem tam paní Čermáková odběhnout, ale možná nějaké jiné záznamy si pamatujete, co s vámi dělá vůbec to, když se díváte na ty záznamy z listopadu 89. Já teď, pokud mám čas, tak se samozřejmě dívám a abych řekla pravdu, tak mi to vlastně svým způsobem nedělá dobře. Nedělá mi to dobře proto, protože se hodně v těch myšlenkách spojím s tou minulostí, vracím se do ní a je to ve mně hodně živé. Je to ve mně hodně emotivní a vlastně vybavuji si i konkrétně věci, které se děly tady a ty pocity jsou smíšené z mnoha důvodů, protože ta situace tehdy nebyla jednoduchá, dopadla výborně. Teď taky není jednoduchá, jak dopadne, uvidíme. Takže se mi to mísí vlastně ta minulost s tou současností a říkám si, kam jsme ukročili, kam jsme se dostali, jak je možné lidi zmanipulovat. My jsme to nedávno zažili a zažíváme to vlastně neustále. A ta manipulativnost s lidmi mě tedy opravdu děsí. Děsí mě to, jak lidi jsou schopni se nechat ovlivnit i hloupostmi, nesmysly, které jsou lehce vyvratitelné, ale nedají si je vyvrátit, nebo nevím, jestli se o tom dál do hloubky nepřemýšlí, to já tady nemůžu rozebírat, já nevím, to si každý řeší sám v sobě, ale pořád mám tu spojnici mezi minulostí a současností a chci být optimista, jsem optimista, a trošku se někdy bojím, protože si říkám, jak jsme byli šťastní, že jsme poprvé mohli třeba mluvit a vyjadřovat svoje názory tak, jak si je opravdu myslíme, naprosto bez starosti, bez obav. A dnes mě šokuje to, že si vyprávím i s lidmi, kteří, dejme tomu, měla jsem pocit, že se třeba známe, a najednou se velmi rozcházíme v názorech. To by vůbec nevadilo, to je v pořádku. Ale najednou je tady velká třeba nesmířitelnost. Až někdy trošku slovní agresivita. A to mi nedělá dobře. To mi nedělá dobře, protože mám pocit, že ty nůžky se zase tak někde v lidech rozevírají. A to jsem doufala, že se v tak krátkém čase nestane.
No, ale jak říkám, jsem optimista, takže dojímám se nad věcmi, které jsou pro mě krásné, z kterých žiju. Ostatně žijeme pořád ve svobodném státě. Já si myslím, že svoje hlavy máme svobodné, říkáme si to, co si myslíme. A pokud nám na tyto věci zatím nikdo takto nesahá, tak snad nemusíme pokračovat tak revolučním způsobem jako před těmi 30 roky, ale někdy by to bylo třeba, abychom se více bránili, než jak se bráníme dosud. Tak, už jsem to zbytečně se mluvila dlouho. Děkuju, rozhodně si nemluvila zbytečně, Helenko, moc ti děkuju. Petře Bartoši, jak to máte vy, když se díváte na ten film? Helenka řekla slovo spojnice. Díváte se na něco, co už je na druhém břehu, anebo prostě okamžitě po 5 vteřinách těch záběrů skáčete znovu do té divoké řeky? Já si myslím, že do divoké řeky žádné neskáču. Já jsem si se na to díval se zájmem, protože jsem samozřejmě spoustu věcí zapomněl a už jsem si je vůbec nevybavoval, tak se mi spousta věcí vrátila. A samozřejmě trošku nostalgie. Ale vzpomněl jsem si na jednu věc, když teda ta debata začíná tímto způsobem. My jsme tenkrát s panem cestovatelem Zikmundem jeli pro Tomáše Baťu na letiště, když přiletěl, a potom jsme přijížděli do toho Zlína. A jestli si vzpomínáte ten záběr u té značky Gottwaldov a tam Zlín, tak tam se mnou dělal rozhovor nějaký novinář, už netuším, do čeho to bylo. A ptal se mě, jak dlouho si myslím, že se ta země dostane do normálního stavu. A já jsem mu řekl v té době, že si myslím, že to bude trvat více než 4 generace, než se dostaneme do nějaké normy, které známe na západ od nás. A myslím si, že se to prostě takhle musíme si odžít tady tyho záležitosti všechny. Pan Devát a záznamy, obzvlášť teda u vás je to zajímavé, protože jste byl tehdy student. Teď jsem se bál, jako, co řeknete, co je na mě zajímavého, protože jaksi první, co mě napadlo, když to video začalo, tak jsem si vzpomněl na všechny takové ty škarohlídy, kteří tvrdí, že za těch 30 let se nic nezměnilo. A nad tím prvním záběrem toho teaseru bylo jasné, jo, když se podíváte teďka na mě, že se teda změnilo mnohé. Jo? Můžete vidět na mě blahobyt, nové možnosti, které se ukázaly. Ale kromě toho samozřejmě ta nostalgie, o které mluvil Petr, tam je taky, pro mě jsem viděl v těch záběrech a Zdeněk Skounic mě varoval, řadu takových drobných detailů, které šly opravdu do mých osobních vzpomínek a které vám nic neřeknou. Třeba ten moment, kdy jsem zahajoval generální stávku a my jsme do poslední chvíle opravdu nevěděli, jestli lidi přijdou. Byly různé signály jako z podniků, jak se k tomu stávkové výbory staví nebo nestaví, ale pořád to bylo většinou taková ta odpověď, jako přijela studentská hlídka, říkáme, tak co ZPS? No, zvažují to a asi přijdou. Jo. A teď jako jestli přijde pětičlenný stávkový výbor. No a teď začaly proudit ti lidi na to náměstí. A prostě to bylo, jak kdybychom tam byli na rockovým koncertě. Jo. Nechci to znevažovat, ale prostě najednou jako proudila ta síla dovnitř. A skutečně na tom zahájení, kdy říkám, když se podívám na vás, tak můžu jako zodpovědně říct, je to požadavek celého národa, tak to byla strašlivá úleva, kdy po těch 2 týdnech intenzivní práce, přesvědčování, osvěty, cestování po Valašsku, po jednotlivých vesnicích, najednou jsme prostě cítili, my všichni tam na straně občanského fóra, na straně toho pódia, že opravdu s tím národem jsme spojení a že už nepřesvědčujeme, ale že jdeme prostě společně kupředu. Tak to byl jeden z těch silných momentů. A pak, abych to odlehčil, ten druhý byl, kdy se mnou byl dělán ten postávkový rozhovor a tam jsem nasadil trošku takový obličej sfingy,
Nebylo to kvůli tomu, že bychom chtěli jaksi prohlášení občanského fóra sdělovat jako velmi decentním tónem, ale to jsem byl prostě 5 minut od kolapsu prostě vysílením, protože jsme jeli samozřejmě 24 hodin v kuse, spali jsme 2-3 hodinky denně, takže to nebyl příznak teda jaksi vážnosti chvíle při sdělování, ale toho, že jsme toho fakt měli plné kecky a bylo skvělý, že teda odměnou nám za to bylo, nebo víc než tím, než ten kabanos a kafe, tak nás skutečně nabíjeli tehdy ty emoce lidí a to, že jsme věděli, že už nemusíme přesvědčovat, že můžeme, máme podporu lidí v tom začít dělat ty změny. Co já jsem si z toho záznamu zapamatoval, byla ta opatrnost lidí v těch odpovědích na ty dotazy toho redaktora, který teda se jich ptal, jestli půjdou do stávky, nepůjdou, a oni teď jako zvažovali, jestli to vůbec mají říct nebo nemají. A to je právě i dotaz na vás, jak se vlastně první zprávy o tom, že se něco děje, dostali do Zlína a jaké byly mezi vámi první debaty, jestli třeba uspořádat nějakou demonstraci, jestli fungoval nějak strach tady. A možná teda... Pro kontext možná jenom doplním ze včerejška, že pan prezident Kiska říkal, že o tom pátku se v Popradu dozvěděl ve čtvrtek v podstatě, že ten posun časový byl prostě extrémní. Jak to bylo ve Zlíně teda, Ivane? První informace. Já myslím, že lidé, kteří se zajímali, tak měli první informaci v pátek večer ze Svobodné Evropy, protože byla hojně poslouchána. Já osobně taky. Rozhodující informace byla ta, a já jsem v té chvíli nebyl doma, nevím, kde jsem byl, chvíli jsem nebyl doma, takže hlavním aktérem byla moje manželka, protože k nám domů volala tajemnice divadla Dáša Barošová a říkala, že studentka z DAMU jí nadiktovala studentskou výzvu a jestli by to jsem já přečetl v divadle. No, manželka samozřejmě okamžitě výzvu napsala, dala mi ji, večer jsem jel do divadla, přijel jsem do divadla a tady odbočím teďka. Sedíme ve studiu Z. Tenkrát to pochopitelně se jmenovalo Studio G. Studio G vzniklo proto, že velký sál byl v rekonstrukci. Kompletně, už od června. V listopadu se tedy hrálo pouze zde ve skromně vybudovaném studiu G a v divadelku v klubu. My jsme tady 4 měli představení ten večer a já jsem přijel a musím říct, že až na výjimky, samozřejmě jsme tu nebyli jenom 4 herci, byl tu režisér a tak dál, všichni byli proto, abych tedy výzvu přečetl. Diváků tu tehdy bylo asi 80 a volali jsme samozřejmě řediteli, ten říkal, že vůbec nic neví a že tedy bychom měli hrát, protože opona vždycky musí jít nahoru, zásadní herecké přísloví, že a tak dál a tak dál a že on zavolá do Prahy a zjistí, jako, o co jde. To jsou ty informace. No, takže po čase, a to už byl skoro začátek ohlášeného představení, tak jsme znovu mu volali a on říkal, že tedy se nemůže do Prahy dovolat. Jenomže v té době mezi tím mi volala manželka z domu a ta zatím obtelefonovala Prahu a přes Milenu Dvorskou se dostala až ke Švehlíkům domů a paní Švehlíková jí nadiktovala tu druhou výzvu, tu výzvu divadelníků. Takže už jsem měl 2 výzvy. Výzvy jsem přečetl, diváci mručeli, povídali si mezi sebou a pak se zvedli a odešli. Hlasovali nohama. Byla to výzva ke stávce samozřejmě, to jsem jaksi nezmínil, že? A zůstalo asi 15 lidí. My jsme ten večer hráli, my jsme ještě nestávkovali. 15 lidí zůstalo, možná 18, nevím přesně, prostě říkali, že provolaj, nám jede autobus až v 10 hodin, jsme z Holešova a jsou mezi námi invalidi a tak. Hráli jsme, dovedete si představit, jak to představení vypadalo a samozřejmě jsme byli okamžitě pozváni na kobereček do ředitelny.
Přišli jsme tam a velmi jsme se potěšili, protože už tam byli někteří naši kolegové, kteří už informace měli. Byla tam Helenka, byl tam její manžel, výtvarník Jarda Čermák, byl tam Luděk Randar, kterého jste viděli v záznamu několikrát. A to byla veliká podpora. A pro mě osobně to byl úžasný pocit svobody, protože jsem si najednou s tím Roštinským povídal takhle, jak prostě já jsem mu říkal, proč jsem to udělal, a to úplně otevřeně, všechno klidně, no tak jak se nám tady povídá teď, že. A no, tím to v podstatě skončilo, asi po půl hodině jsme byli propuštěni a tak to byl tak ten začátek. Druhý den byla umělecká rada svolána, kde znovu se výzvy se z toho rukopisu mé paní se to přepsalo na stroj, že a jestli je to v pořádku. A večer v neděli bylo další představení, opět jsem v něm hrál, to bylo v divadelku v klubu a tam už se díky mladým hercům, o tom bude mluvit Rostě, byl mladý herec, a tak díky mladým hercům se tam sešel téměř celý soubor, a ačkoliv měli volno, že? A ty nás už podpořili, opět velké diskuze byly v tom v ředitelně. Ředitel říkal, že ty výzvy prostě to červí, jak to je, že každý slovíčko, záměna každého slovíčka může znamenat něco jiného. A tak a v tom tam vtrhl mladý režisér Jakub Korčák, přijel z Prahy, dva papíry v ruce a říkal, tady nesu originál výzvy z Národního divadla, pokud toto divadlo bude dnes večer hrát, dávám okamžitou výpověď. My jsme se sebrali, šli jsme do divadelka v klubu, divákům jsme opět přečetl výzvy a pak jsme s nimi diskutovali, ještě je tam takový dobrý moment, už mluvím dlouho, že diváci, to bylo zajímavé, když mluvíme o první informaci do Zlína, diváci nevěděli nic. Byla neděle večer, v pátek byla Národní třída, v sobotu my v divadle, umělecká rada, diváci nevěděli nic. Nicméně, kromě jednoho stolu, všichni okamžitě byli velmi zvědaví, co se děje, takže jednotliví členové souboru jim vyprávěli, co oni vědí, co zažili, to recitovali jsme z kácela, byl to velice pěkný večer, pouze jeden stůl protestoval, chtěl zpátky vstupné, i zvedl se jeden divák od stolu, položil jim na stůl 100 korun a říkal, děkujeme vám, můžete odejít. A shodou okolností, já na to navážu, ta manželka onoho diváka doteď chodí na divadelní představení a potkal jsem se s ní ve Filharmonii a bohužel už manžel nežije, ale říkala, že je na to jeho gesto dodnes velice hrdá a pyšná. To je hezké. No, já bych navázal, jak Ivan říkal, že my všichni jsme se nemohli dovídat tyto zprávy. Já byl například v tu dobu na chatě na Bystřičce a tam jsme neměli ani televizi, ani rádio. Přijeli jsme v neděli domů a tam jsme měli vzkaz od našich mladých kolegů, protože to byl herecký dům, kde bydleli manželé Mikuláškovi, Standa Tříska, Karel Semerát a Dáša Barošová, tajemnice zmiňovaná. A my jsme měli ten vzkaz, že se máme dostavit do divadla, že se něco děje v Praze. A protože Karel Semerát říkal, že už zažil 68., že nikam nejde, že už to jednou blbě dopadlo a že on nemusí, takže zůstane doma. My jsme šli na tu zastávku a vidíme, jak Karel nás dobíhá a chytl teda i s námi ten trolejbus. Všichni jsme se dostavili tady do divadelka v klubu a viděli jsme už jako soudruha Roštínského v plné ráži a zjistili jsme, že on a pouze asi dva jeho oddaní byli s ním, ale jinak ten soubor byl tak jako pospolu, tak držel, že mě v tu chvíli vůbec nenapadlo, že by se člověk měl bát, i když jsme
viděli, že na chodbách jsou příslušníci STB a kontrolovali přišlé návštěvníky divadelka a kontrolovali občanské průkazy, když jsem přišel já, tak toho ne, to nemusíš, to je jenom herec. Jo. Takže to mě trochu potěšilo, že už jsem evidovaný. Ten strach asi v tu chvíli člověk nějak nevnímal, protože si uvědomoval, že je u zrodu něčeho, co bude velice výjimečné. A vzpomínám si, že čalounice Radka Chovancová byla taková velká tehdy. Ona pracovala i v nezávislých iniciativách, byla to velká aktivistka a ona nám předala tu první svíčku a říkala, a děcka, víte, a potom se budeme scházet třeba na tom náměstí. V tu chvíli jsem malinko dostal strach, protože když jsem zapaloval tu svíčku, tak jsem viděl, že mě někdo točí na tu kameru a to jsem si říkal, tak to už opravdu půjde do tuhého. Jenom, omlouvám se Tomášovi, jenom pojďme prosím dál v té samé otázce, ale jestli můžu právě zareagovat a posunout to trošičku dál na rozťu, protože padlo slovo strach, padlo, věděl jsem, že jsem u zrodu něčeho velkého. Vlastně ta samá otázka, kdy jste se dozvěděli tu první informaci, ale mě velmi, opravdu velmi zajímá ten moment, jestli vůbec nastal. Kdy jste si říkali, jestli ano nebo ne, kdy jste prostě zvažovali, jestli do toho jít nebo ne, jestli se to lámalo? Já teda musím říct, to není teď nějaké vychloubání, nebo my jsme to vůbec nebrali tak, že bychom se měli bát. My jsme k tomu i byli vyzývaní, ať se bojíme, ale my jsme byli tak šťastní, že se něco děje, protože jsme o věcech uvažovali tak, jak jsme s manželem třeba uvažovali a byli jsme nesmírně šťastní za to, že se vůbec nějak hnuli ledy. Nevěděli jsme, jak to dopadne, to jsme tedy opravdu nevěděli a chodili jsme třeba na to náměstí vážně s tím, protože můj muž už to zažil, on emigroval dvakrát, byl zavřený za to a tak dál. A tak on si bral sebou cigarety do zásoby, protože říkal, tak až nás zavřou, tak ať mám co kouřit. A Jituška Randárová, protože my jsme bydleli taky v divadle, tak měla za úkol, protože jsme měli malého syna, tak dvouletého, tak kdyby se cokoliv stalo, tak aby se o něj v té první chvíli postarala. Ale vlastně strach jako takový jsme neměli. My jsme byli moc šťastní, že se věci rozhýbaly a že se jich můžeme účastnit a naprosto bezelstně jsme všechny ty věci přijímali a šli jsme do nich naprosto naplno, s radostí. Každá další zpráva, která nás posouvala k tomu, že se ty věci víc a víc rozšiřují a že lavinovitě se to šíří a že se lidi nechávají přesvědčit, to bylo tak něco krásného a já nikdy nezapomenu na to, kdy nám Jakub Korčák, který taky bydlel na chodbě jako my, režisér, o kterém už tady byla řeč, nám bušil na stěnu a říkal, prosím vás, pusťte si televizi, pusťte si televizi. Tak jsme si pustili televizi a v té televizi, ono už předcházelo to, že jsem poprvé četla, dejme tomu, dvě věty, které byly pravdou ve svobodném slově, z toho jsem byla úplně vedle, že se tam napsalo něco, co je skutečnost. A v té televizi, i když v té době to ještě nebylo vůbec tak otevřené, ale určitým způsobem tam reflektovali tu skutečnost, která byla tak, jak byla. Tak my jsme z toho byli úplně vedle, že se v tomto médiu mluví, nebo začíná se vůbec mluvit otevřeně. My jsme tomu nemohli věřit, bylo nám vlastně dobré kus toho, že by se i tyto věci mohly otevřít, protože jsme mývali, že to bylo tak ze samizdatu knížky, kdy jsme museli třeba přes noc přečíst knížku, bylo to prostě šílené, nemohli jsme se dostat k těmto věcem. Teď už třeba přeskakuju dál, když se potom ty věci už převalil ten listopad a začala sem proudit třeba literatura, tak vlastně člověk v tom paperbacku si to kupoval a říkal si, konečně můžu a nemusím přes tu noc číst, když jsme si říkali, to není možné, že se těchto věcí budeme moc dotýkat, že budeme moc vidět filmy, že budeme moc povídat, že vůbec, že vyjedeme třeba někam ven. Vůbec celý ten svět, který se nám teď zdá naprosto normální, jakože to je banální záležitost, tak to vůbec banální nebylo a my jsme jenom doširoka otvírali oči a srdce a byli jsme z toho úplně vedle. Že to byl ten pohled z divadla.
Ano. A tady nám vlastně zbývají dva další pohledy, jeden ten disidentský a potom ten studentský. Tak pane Bartoši, jak to bylo mezi těmi disidenty? Vy jste teoreticky měl mít nejlepší informace nejdřív. To si myslíte, to bylo, takhle to určitě nebylo. Protože samozřejmě ty informační kanály byly velmi omezené, takže pravdou je, že samozřejmě jsem byl informovaný ze Soudné Evropy a nevím odkud všeho, ale samozřejmě jsem netušil, co všechno se děje, jak je to rychlé. Já si spomínám na to, že se dostal echo, nevím od koho, že bylo asi v pondělí, mám pocit, to byl pondělek. Potom 17. listopadu, že se divadlo přidává ke stávce a vyrazil jsem sem do divadla ještě s mým tatínkem a popravdě řečeno jsem tomu moc nevěřil, protože jsem v tomto směru skeptik a nevěděl jsem tedy, jakým způsobem se herci zachovají. Proto mě tedy velmi překvapilo, jak to bylo úžasné. Samozřejmě ten první večer byl zmatený, bouřlivý, teď se překřikovali, že tady byla maminka Stany 9., byla tady Michala Prajnigra, maminka paní herečka Věrka Nováková. A bylo takové velmi, velmi, velmi ostré, taky se mě ptali, co všechno vím, já jako jediný, co tam byl, snad podepsal chartu, takže jsem blekotal nesmysly, v podstatě si myslím. Ale vím, že z toho divadla v klubu, nebo nevím, kde to bylo přesně, už bylo, mě vyzvalo pár lidí, až jsme na náměstí a hned to pondělí v podstatě tam proběhla ne demonstrace, ale bylo nás tam třeba 30-40 známých a i neznámých. A vím, že se to zapalovaly svíčky a že jsem říkal, že prostě druhý den to musí proběhnout znovu a potom už to šlo tak strašlivě rychle, že jsem musel mluvit na náměstí a tak dál, bylo to neuvěřitelné. Protože nezapomeňte, v té době sice Zlín je velmi výjimečný v jedné věci, že aspoň si to myslím, v té době byl, že kromě tedy těch pár chartistů a lidí ze Spusy, tady byla strašná spousta lidí, které řeknu bezejmenných, ale kteří podporovali, pomáhali a dělali věci, o kterých se nikomu z vás prominutím nezdá, protože o těch lidech už nikdo neví, ale bylo jich spousta, na které se dalo spolehnout. A v té době, nezapomeňte, Standa 9. byl v emigraci v Polsku, Beďa Koutný s Pavlem Umanem byli zavření ve sklepě v Otrokovicích a tiskli Sport tady pro celou republiku, takže já jsem sedl do auta, nebo už nevím, jak to bylo, jel jsem za Tomášem Radilkem do Lipníku, což byl tehdejší mluvčí charty. Tam měl dohled ještě STBácký před barákem, ale já jsem zazvonil, po mně skočil, objel mě a říká, Petře, vyhráli jsme a je to. A už jsem se vrátil do Zlína a říkám, Volové, vylezte z toho sklepa, vyhráli jsme a je to hotový prostě. Takže to byl ten začátek, no potom už to je na delší dobu, podají předám slovo kolegovi. Takže studenti a případně strach. Děkuju. Odpověď na přímou otázku, já jsem se dozvěděl o událostech na Národní třídě hned v ten pátek večer z vysílání Hlasu Ameriky. Měl jsem takový rituál, že jsem vždycky v pátek nejdřív si poslechl Hlas Ameriky a potom na Vltavě diskotéku Jirky Černého. A nevím, jestli na tu diskotéku už teda došlo. Ale spíš jako pro kontext doby a odlehčení, tak vám řeknu, co tomu předcházelo v ten pátek, než jsem si pustil ten Hlas Ameriky. Moje sestra totiž v pátek 17. listopadu 1989 se vracela ze služební cesty do Spojených států amerických, což byla poměrně výjimečná záležitost poprvé, co se dostala někam jako na západ. Pracovala tehdy ve Slušovicích, to mnohé vysvětluje. Nicméně ani tak to nebylo úplně jednoduché, protože předtím, než měla vycestovat na tu služební cestu, tak samozřejmě si ji vzala do parády STB, aby ji přesvědčila o tom, že tam má sbírat nějaké údaje o krajanech a tak dále. Do toho teda nakonec, protože sestra se vrátila domů ubrečená, tak do toho zasáhl můj otec, lékař, možná někteří ho znáte, a zavolal teda jednomu důstojníkovi STB, který si u něj ošetřoval děti, ať teda prostě dají pokoj mý ségře, že to není jako ten správný člověk, jako se kterým by jako mohli udělat kariéru v STB.
A tak se nějak domluvili, že asi ty děti jako jsou důležitější a že taky asi nechce mít vymlácené zuby svých dětí a tak dále. Prostě se nějak porozuměli v tomhle a od sestry se teda STB stáhla. Sestra teda vycestovala do státu a 17. listopadu se vrátila. A aby nemusela složitě s kufrem někde trolejbusem, tak jsem si půjčil tátovo auto a jel jsem ji vyzvednout tady pod velké kino. Aby byla trochu legrace, aby jsme trošku taky popíchli ten režim, tak jsem se převlíkl za strýčka sama. Vzal jsem si bílý laboratorní plášť, nalepil jsem si z vaty vousy na starý cylindr, co jsme měli doma, jsem nalepil vlastně americké proužky a hvězdy a mysleli jsme si, jakože hrozná řachanda, jak je to zábavný a jak ostatní členové té delegace, obzvláště ti, kteří tam byli na strčení, tak jak budou prostě supět. Takže jsme si legraci se ségrou užili, přijeli jsme domů, zapli jsme ten Hlas Ameriky a najednou jsme zjistili, že teda sranda přestává být srandou. To byl ten začátek. V sobotu mi volal můj velký kamarád a spolužák z Kimplu, Kuba Kolín, který studoval na FAMU a říká, hele, jako tady už se něco jako rýsuje, my už sedíme ve škole, pravděpodobně nepůjdeme do výuky už v pondělí a tím to dostalo nějaký osobní charakter a pak se protly nějak linky mne a Petra. Já nevím, jestli Petře, vy jste za mnou přišli v neděli nebo v pondělí. Já nevím, který to byl den, to si opravdu nespomínám, který to byl den, ale vím, že jsme přišli na fakultu a byla to velká, ty studenti byli velmi nedůvěřiví, že jo, absolutně, že jo, tam samozřejmě tomu šéfová SSM, dcera tehdejšího tajemníka městského výboru ve Zlíně. Strašně fajn holka potom, jako to všechno dobrý, ale ta nedůvěra vůči těm chartistům, respektive těm, co dělali ty věci, které se neměly dělat, byla obrovská, no a s Jirkou jsme si porozuměli, že jo. Ano, děkuju. Nicméně já jsem v té době z vaší sestavy chartistické znal Pavla Jungmana, k kterému jsem chodil kupovat básnické sbírky a domlouval jsem natáčení nějakého amatérského filmu u něho v antikvariátu. Znal jsem Moniku Elšíkovou z Gimplu a potud to končilo, čili přiznám se, že i já jako jsem v tu chvíli říkal jako fajn. A Petr, znáte Petra, Petr prostě umí nasadit jako páru a prostě tlačit, takže jako to bylo, ale okamžitě musíte začít dělat to. A my jsme, byť při mé lepší znalosti Charty 77 než ostatní, tak jsme si říkali, hele, my si to musíme jakoby strávit sami a pak teda došlo k tomu, že jsme se správně potkali. A takže to bylo takové prolutí a bylo to, že opravdu jsme chvíli jakoby kroužili ty jednotlivé skupiny kolem sebe a hledali jsme si tu pozici v tom, co vlastně máme dělat a jaká je naše role v tom dalším procesu. Padla otázka na strach. Já osobně dlouhou dobu jsem strach žádný neměl, protože jsem neměl pocit, že dělám něco špatného. My jsme vycházeli na začátku úplně z takové té prosté premisy, že nechceme po vedení fakulty a po rektorátu VUT v Brně, nechceme nic jiného, než aby přiznali, že se prostě stala chyba, že takhle se nemá jednat s občany této republiky, natož se studenty, že prostě je špatné, že se odehrála taková událost, takový masakr, nasazení policie proti vlastním lidem na národní třídě, ale v okamžiku, kdy jsme viděli, že oni nejsou schopni ani té základní sebereflexe a základního ustoupení z té masky těch komunistických vůdců, tak jsme zjistili, že opravdu to nepůjde jinak, než abychom přitvrdili. Čili ten strach nebyl, protože jsme si mysleli, my nechceme nic tak divného, proč by nás měli zavírat. Strach potom přišel v okamžiku, kdy při chození z fakulty technologické do občanského fóra, tak mě vždycky tím zámeckým parkem provázeli dva až tři muži v kožených bundách,
tak to jako trochu strach byl, pak na několik dní jsem se zavřel na fakultě a nevycházel, ale to záhy pominulo. Takže pro mě to základní bylo, nedělám nic špatného, proč by mi měl někdo ublížit. Děkuju, Jiří. A já právě vás se chci v této souvislosti zeptat a vrátit se trošku k tomu momentu, který jste popisoval, že stojíte na tom náměstí a nevíte, kolik lidí přijde. Co podle vás, a teď samozřejmě se ptám spíš na tu většinu, kterou jsme i viděli v tom dokumentu, co podle vás vlastně rozhodlo? Protože někteří z nich na tu otázku, co chtějí, odpověděli, že pravdu, někteří, že chtějí pracovat, někteří, pokud si dobře vzpomínám, že se chtějí mít lépe, s tím souvisí pak ty pozdější bonmoty, že vlastně rozhodlo to, že chtěli mít oblečení jako v burdě nebo v kvele a tak dál. Co podle vás vlastně rozhodlo? Já si myslím, že ta upřímnost a žádná jakoby nekomplikovanost, ta srozumitelnost, protože když vzpomínám na ty náměstí, které předcházely generální stávce, viděli jsme tam pana doktora Bobáka, Mirka Zikmunda, další lidi, většinou to nebyly žádné konstruované vzletné projevy, to byly prostě srozumitelné věci, pod které se musel podepsat každý. Jo? A ty lidi najednou zjišťovali, že opravdu jako tam není nějaká banda, která chce úplně prostě změnit konstrukci světa, změnit fyzikální zákony, kterým by oni nerozuměli, že ty lidi jenom chtějí slušnost, chtějí nějaký vzájemný respekt, porozumění, že odtud to vychází a že je to tedy pravdivé a v tom případě jako nemají problém se s tím identifikovat. Takže to tam já vidím jako ten klíčový moment. Je pravda, tu burdu, já bych to zas tak nezhazoval, ale i v tom sestřihu je vidět, jak jakoby na začátku to klíčové, co pro ty lidi je jako ten cíl je svoboda, spravedlnost a pak tam začnou jako vybublávat další momenty, jo, jako aby to bylo jak za Bati, aby bylo něco, aby jsme se měli dobře. Ale jako ta společná základna nejdřív byla naprosto jednoduchá. Slušnost, svoboda, vzájemný respekt. Proti tomu nikdo nemohl nic namítat. Já bych chtěl na to navázat. My jsme museli, když jsme organizovali programy na náměstí, opravdu taktizovat tak, abychom ty zlínské, tehdy gotvalovské občany opravdu přiměli k tomu, aby se přihlásili k občanskému fóru. Přiznejme si opravdu to, že úplně ta první demonstrace a naše první prohlášení divadla pracujících bylo ještě malinko směřováno na podkladech perestrojky. My jsme se oháněli soudruhem Gorbačovem. My jsme opravdu se snažili oslovit širokou masu lidí, tak abychom se tolik nevymezovali a ta prvotní prohlášení zněla tak, že nechceme destrukci socialismu. Samozřejmě, že jsme později věděli, že socialismus možný není, ale v těch prvních dnech, i když se podíváte na některá ta prohlášení a zprávy z těch prvních manifestací, tak tam vlastně takový ten socialismus s druhou lidskou tváří se objevoval. A to, jak jsem říkal, že jsme potřebovali vždy do nějakých podniků, škol, organizací, vesnic přivést schopného herce, schopného studenta. To opravdu nebylo tak jednoduché a těm lidem postupně dávkovat ty informace, protože nebylo to tak jako že jednoznačné a proto se postupně pomalu přidávali. A když chtěl ten člověk vystoupit na manifestaci, tak až do té poslední generální stávky
opravdu to procházelo sítem Karla Semeráda, Lojkáska, panem Zikmundem, Pavlištíkem a nemohl tam zase vystoupit úplně každý s každým jakýmkoliv názorem. Tak to jenom jako, že opravdu ta taktika a cenzura opravdu tam fungovala chvíli. Kdo byl na včerejší debatě, tak Břetislav Rychlík popisoval situaci v Brně, kde občas vystupoval skoro každý a podle toho to taky měl někdy humorný nádech a to jsem se právě chtěl zeptat, když jsme se ptali na ten strach, jestli byly nějaké humorné situace nebo absurdní nějaké z těch demonstrací, kdy vznikly skutečně nějaké takové věci, které jste nepředpokládali. No, já jsem chtěl mluvit o něčem jiném, ale odpovím. Já jsem měl, a to bylo už hodně po generální stávce, už nebyly manifestace, už byly ty besedy v divadle, předčasně otevřeném velkém sále. Takže to a jednalo se, a to v tom dokumentu taky zaznělo, že jednání s okresním výborem tam, jo, a právě se jednalo, došlo už na jednání občanského fóra s okresním výborem národním nebo KSČ, ani ne, nevím, v téhle chvíli. ONV, že? ONV. A oni, aby odstoupili, a oni nechtěli odstoupit. Takže občanské fórum svolalo manifestaci na náměstí. Asi týden už tam žádné manifestace nebyly. Nevím, jak dlouho. A že to budu moderovat já a Starda Tříská, tu manifestaci. Tribuna byla pořád tam, kde jste ji viděli, zády k záložně. A teď my jsme, bylo to v 16 hodin, my jsme se Standou Třískou přicházeli k té tribuně, to náměstí bylo absolutně prázdné. Tam chodili lidi, normálně postávali nějaké hloučky a to my jsme si říkali, no tak to je konec teda. To prostě se toho ONV nezbavíme, protože tady nikdo nepřijde a to. Tak jsme si stoupli za tu tribunu, takže jsme na to náměstí neviděli a těch nějakých čtvrt hodiny nebo 10 minut, co zbývalo do 16. hodiny, jsme si povídali, řešili jsme aktuální věci a v tom nám přinesl někdo z divadla prohlášení okresního národního výboru, že odstupují. Jsme si říkali, no tak to je paráda teda. Teď jsme vylezli nahoru na tu tribunu a to náměstí bylo plný. My jsme to neviděli, že to náměstí je plný. Tak já jsem schutí teda, nebo stále, já už ani nevím, prostě jsme jim pověděli, že teda děkujeme, že přišli, protože to pomohlo, ta síla jejich a to, že ONV odstoupilo. A v tom se, a tam jsem měl chvilku strachu, ozvalo několik zcela určitě provokatérů, kteří říkali, dobře, tak jdeme nahoru, na kopec, na SNB. Vymlátit, že jo, vybrat to. A teď ten dav, a to je hrozný pocit, když máte takhle mikrofon, a teď ten dav začne prostě se pohybovat. Podařilo se přesvědčit dav, že jít na policii, že to má opravdu čas, že v této chvíli to není, ale prostě těch možná 15, 20, 30 sekund, tak to mě políval pot. Já jsem si teď vzpomněl na to, že my jsme vlastně, když jsem procházel svými archiváliemi, tak jsem tam našel jednu poznámku, že my jsme dokonce upozorňovali jednoho dne policii, že se chystají lidé svrhnout sochu Klementa Gottwalda. A my, jako pozor, zavolat policii, chtějí svrhnout Gottwalda. A to bylo zase v tom, aby to nebylo, že občanské fórum nebo stávkový výbor nebo divadelníci jdou touto cestou, protože ten Gottwald, to jsme věděli, že půjde dolů, ale až později. Tak to je jenom takové jako perličky. Helenko, jestli můžu poprosit, protože v tom dokumentu jsme měli možnost slyšet teda pro mě osobně velmi půvabný projev, úryvek projevu Václava Havla, to byl jako kouzelný moment pro mě. Mohla by si zazpomínat ten březen teda na jeho návštěvu v divadle? Tak to bylo pro nás naprosto neuvěřitelné a neskutečné a díky tomu, že jsme zkoušeli tu zahradní slavnost, tak on se přišel podívat na naši zkoušku. A nahrnulo se do divadla spoustu lidí, kteří tu neměli co dělat, přestože to bylo cenzurováno a tak, a on se na tu zkoušku díval.
potom měl i povídání s režisérem, s Pepou Morávkem, a s námi osobně si povídal a vyfotil se s námi, a pro nás to byl jeden z takových nezapomenutelných okamžiků. Díky tomu, že tam byla nejenom ta velká myšlenková hloubka, ale taky velká lidskost. A to, že jsme se s ním mohli osobně setkat, pro nás bylo krásné. Pro mě to byl teda jediný moment, kdy jsme se s ním setkali. A byl to fakt moment naprosto výjimečný. Nemůžu teď už říct, nepamatuju si přesně, nevím, jestli Ivan si pamatuje konkrétně, co jsme tam třeba řešili, a tak to já už teda fakt nevím. Snad ani ale si opravdu nepamatuju, no, ale vím, to, že to, to bylo jako tedy nevím, 6. března, protože se to vázalo na to, no, co jsme viděli v dokumentu toho odhalení Masarykova pomníku. A velmi dobře si pamatuju na příjezd Václava Havla do divadla, že vcházel bočním vchodem, tam jako z divadelní ulice, ano, no, a my jsme tam stáli připraveni, moje žena s kytici a to, a Standa Tříska mu dělal ochranku, Standu si pamatujete, že jo, mu dělal ochranku, on měl ale svoji, a najednou nám zmizel, on se objevil v těch dveřích a najednou nebyl. Si říkáme, co je? Kde je? Měl projít přímo do velkého sálu, ano, kde ho čekali občané. No, ochranka jeho stála před WC. Václav Havel nám potom říkal, že to tedy opravdu na tom Slovácku, on přijel z Hradiště, ta Slivovice a ten Špek, že to teda nedělá dobře. To jenom k té lidskosti, aby bylo jasno, že tedy opravdu byl velmi lidský. Potom tedy po besedě, kterou měl v tom velkém sále s občany, tak jak Helenka říkala, tak přišel za námi na zkušebnu, na zahradní slavnost, a pochválil nás, to si vzpomínám. Jestli to myslel upřímně, nevím, ale pochválil nás. No. A byla to, Heleno, moc krásná práce, že? My jsme byli Plutkovi manželé a byla to moc hezká práce. Přidáte, pánové, něco? Máte nějaký máte nějaký humorný zážitek spojený s revolucí vůbec, jestli se tak dá říct? Nebo vtipný moment, obzvlášť mezi studenty teda? Asi by byly, ale to je, když si člověk neudělá přípravu, tak neví. Ale spíš takový jako sarkastický než humorný zážitek byl, že když jsme vyhlásili stávku studentskou, tak nejdřív tehdejší pan děkán na nás poslal veřejnou bezpečnost, ta přiběhla ke škole, po chvíli dohadování na vrátnici, tak ku podivu respektovali to, že nemají jako bezpečnostní složka povolen vstup na akademickou půdu, tak se stáhli. Nicméně kroužili kolem nás stále a byly takové momenty, kdy při nějakém výjezdu se třeba ke mně přimotal nějaký důstojník STB a říká, hele, my na tebe už máme otevřenou složku, tak pojď s náma spolupracovat, jako pojď nám říkat, co se chystá a kdo kam půjde a tak. A říkám, ne, to neexistuje, táhněte, vypadněte, a prosím tě, tak stejně už tam máme svoje lidi, to už ty informace víme, tak nám akorát pomůžeš. Ne. A po nějakém čase uběhly 2 týdny, bylo po generální stávce a ti stejní důstojníci se začali objevovat znovu na vrátnici fakulty technologické s tím, že potřebujeme mluvit s Jirkou. My bychom jim mu rádi jako řekli, kdo vlastně na ně donášel, kdo to vedl, celé to vyšetřování. A já jsem měl ještě donedávna doma 2 MG-tonky natočených výpovědí tady těch STBáků, kde jenom nic jsme s tím nedělali. A jenom ten pocit prostě, když vám tam na 2 devadesátky, čili dohromady 3 hodiny,
vám tam dva důstojníci STB blijou prostě na své kolegy, kdo byl ještě větší svině a jaký svině měli jako k ruce, tak jenom jako pro ten pocit jako toho jejich ponížení jsem si to nahrál na ten magnetofon, pak jsem to měl skoro 30 let doma a když jsem potom odvážel nějaké věci do sběrného dvora, tak jsem na to zapomněl a vyhodil jsem to s tím a myslím si, že tam to i patří. Takže jak se obracely kabáty? Díky moc. A jak se přeleval strach teda vlastně? Dámy a pánové, já myslím, že ten nejlepší moment spojnit si případnou k dnešku, že to bude nejlepší zkusit přes vaše otázky, protože vstupujeme do té druhé třetiny. Pokud máte kdokoliv jakoukoliv otázku, je tu asistent. Třetí třetiny, děkuju. Který vám dá mikrofon, stačí formulovat přesně otázku, přihlásit se. Je to jenom na vás. Kdo bude první? Když nebudete mít otázky, my samozřejmě nějaké máme. Tak Marcel, mapa. Poprosím teda. Ano, tam Marcel vpravo. Děkuji. Já jsem si spíš jenom chtěl srovnat, protože já jsem byl na té první demonstraci, nebo byl jsem na té demonstraci v pondělí 20. listopadu, kdy ještě tam byl nějaký jenom hlouček lidí, potom v tom úterý už to bylo výrazně jiné. Bylo tam těch lidí daleko víc. Akorát mám takový, mě tehdy bylo 15, takže už, a samozřejmě ten odstup 30 let je značný, nejsem si jistý, ta demonstrace pondělní 20. listopadu byla skutečně první, nebo něco na tom náměstí bylo už v neděli? Protože tam se něco proslýchalo, že to bylo, že něco se odehrávalo už v neděli večer na náměstí. Pokud si vzpomínám, tak v neděli tam neproběhlo vůbec nic. Možná tam někdo zapálil svíčku, ale to si nejsem vůbec jistý. Ale v to pondělí, opravdu to byl ten hlouček pod těma stromama, říkám, jak jsem říkal, 20-30, já nevím, už si nespomínám, kolik lidí. A vím, že se tam v podstatě pouze diskutovalo, tam nikdo žádný program neměl, nic, já vím, že se tam mluvil se spoustou lidí, probírali jsme všechno možné a potom teprve až od toho úterka, myslím, to už bylo organizované tady divadlem, že jo. No. Já si vzpomínám právě, že my jsme zapálili pouze svíčku a sešli jsme se tak jako hlouček a povídali jsme si spíš o té situaci a že by bylo dobré se někde potom zase scházet i s jinýma lidma, nejenom jako z divadla. A právě na tom náměstí nás bylo opravdu hrstka a já jsem netušil, že vlastně tehdy nebyly sociální sítě, uvědomte si, jak se to asi mělo šířit, ale ten druhý den už by byl pro mě tak překvapivý, že najednou jsme museli mít program. Předtím jsme opravdu diskutovali jenom takhle v kruhu. Jo, to bylo takové jako přátelské povídání. No, taky tím, že jezdili studenti a vlastně vozili nám materiál, tak se to potom zpracovávalo a ty věci z celé republiky se, dejme tomu, potom tlumočili lidem na náměstí, že? My jsme měli v noci v divadle služby, protože ty studenti z Prahy, z Brna, to prostě jezdilo po celé republice, tak většinou přijížděli v noci třeba, jo, a přivezli štos materiálu na cyklostylovaných ormiky a tak, že všechny ty prohlášení různých továren a tak, že se připojují a tak dál. To byl celý ten první týden. Já jsem chtěl k těm manifestacím, jak to bylo, tak to právě vzniklo v pondělí potom, kdy večer opět v divadelku klubu měli mít představení paní Polanská s Hinkem Kubastou a to byli lidé, Vladunka, aby ta opona šla nahoru, to proto by udělala všechno, protože divadlo ona milovala a oni už v poledne, když si je ředitel zavolal, tak odmítli večer hrát. Ředitel zavřel divadlo, odjel se poradit do Brna, moc mu tam asi neporadili, protože se večer vrátil a my jsme na něj opět čekali teda a chtěli jsme, aby divadlo otevřel, že přijdou diváci, že tam čekají kolem kašny a mezi nimi byl Petr Bartoš, jak se o tom zmiňoval, ano. A ředitel poslal jednoho, tehdy totiž ředitelna byla, pane řediteli, pomocné budově. Ano, a takže poslal jednoho svého nohsleda do krčku, aby se podíval, kolik těch lidí tam je. A
on se vrátil a říkal asi 50. A on říkal, dobře, tak to otevřete a máte prostě 20 minut nebo půl hodiny, že? Říkal, můžete jako tamto. No se otevřelo a museli jsme z klubu vynosit všechny stoly, všechny židle, protože přišlo 200 lidí, ti tam stáli, seděli na zemi a po této schůzce, nebudu se já o ní dál šířit, už o ní mluvil Petr, tak po této schůzce my jsme teda dodrželi asi 40 minut a skončili jsme, my jsme byli ještě poslušní. A tak už se šlo na náměstí a tam už teda byly ty hloučky a to, taky to, ale už legitimovali příslušníci, že, v ten večer. Můžu já bych totiž chtěl ještě vzpomenout, víte, ono se pořád mluví divadlo a divadelníci, ale já bych chtěl vzpomenout vlastně všechny zaměstnance toho divadla. Musím říct, že to byla taková zvláštní pospolitost, že jsme se mohli obrátit, ať to byly, já nevím, dílny, ať to byly technikáři, ať to byli úředníci, tak z asi 80% opravdu to byli lidé, na které bylo spolehnutí. A to si myslím, že bylo strašně důležité, protože my jsme ovládli to divadlo proti tomu soudruhu řediteli, který byl na druhém břehu a my jsme si vzájemně důvěřovali a měli jsme opravdu tady ty služby noční, měli jsme služby u telefonu, u rozhlasu, u televize, u vrátnice, výlep plakátů, cyklostylování, spolupráce se studenty a to je zvláštní, že opravdu ti studenti byli zpočátku k nám velice i nedůvěřiví. Já si vzpomínám, jsem tam přišel něco cyklostylovat a že by bylo dobré, my jsme potřebovali nějaké písařky, protože tady za tolik lidí neumělo psát na stroji a potřebovali jsme množit a množit ty věci. No a když jsme přišli tam na tu výšku, tak najednou se na nás tak, a co chceme, já jsem říkal, jestli jim to krademe, nebo jako tu revoluci, nebo jako ta nedůvěra opravdu v těch prvních dnech byla taková jako oboustranná a zvláštní, když to vezmu s odstupem času. Možná se teda i zeptám, protože to už je druhá nedůvěra, nejdřív k artistům. Já bych reagoval. Já myslím, že to fungovalo silně. Já teda ne, že bych to chtěl trufnout, ale vzpomenu si na moment, kdy vlastně s Věrou Procházkou, nyní Honajzrovou, jsme byli poprvé pozváni za vámi do divadla. Přišli jsme do té zkušebny a teď tam seděly tři hloučky. Jo? Jeden hlouček právě divadelníci, druhý hlouček doktor Pavlištík, 68, třetí hlouček Petr Bartoš, Charta 77. A teď jsem cítil to napětí jako v té místnosti a jsem si říkal, omlouvám se za výraz, ale do prdele, jak my tady máme s něčím pohnout, když teď ještě začaly probíhat ty linky jako mezi náma. A jenom k té nedůvěře, prostě to byl ale důsledek toho, co do nás ten režim masíroval. Prostě, jo, jako pohled prostě zjednodušený pohled a pokřivený na ty jednotlivé sociální skupiny nebo komunity v té společnosti. A v okamžiku, kdy jsme tady tohleto zlomili, tu vzájemnou nedůvěru, a pro mě ten klíčový moment je prostě spolupráce na tom občanském fóru a když jsme tam seděli prostě s Petrem, vedle něho s doktorem Pavlištíkem, vedle něho Petrův táta, Mirek Zikmund, já a najednou jsme si byli všichni rovně, tak jsem pochopil, že prostě to do nás masíroval ten režim. Buď nedůvěřivý, dívej se na tu druhou skupinu, na tu druhou komunitu, jako na ty nepřátele. A teď dělám obrovský oblouk z té historie, paní Čermáková to myslím tady zmínila, totéž se do nás snaží masírovat někteří reprezentanti dnes. Znovu vytvářet prostě ten vzájemný odpor a v 80, možná 90% případů je to naprosto zbytečné, protože to vzájemné porozumění, tak jak jsme ho našli tehdy během generální stávky, tak jsme určitě schopni najít i dnes. Takže tolik k té nedůvěře. Jaký další dotaz publika? Tam úplně vzadu.
až to úplně nejdál, co jsi to mohl mít? Tak dobrý večer. Já bych asi nejprve chtěla vám všem poděkovat za to, že takhle vlastně zprostředkováváte ty události celé sametové revoluce, protože jsem sem přišla, asi jsem tady jedna z nejmladších, protože to pro mě vlastně celé to, co se vstalo vlastně, je hrozně nepochopitelné a jsem strašně ráda, že v rámci i toho dokumentu, i toho vašeho povídání se mi to povedlo nějak lépe pochopit. A chtěla jsem se zeptat, jestli jste čekali, že to přijde, že jestli jste čekali, že ta revoluce třeba nastane, že ten režim padne. A potom jsem se ještě chtěla zeptat na druhou otázku a to vlastně zase dělám ten oblouk do současnosti, že ty hodnoty, jako jsou solidarita, pravda, láska, o kterých se tady pořád bavíme, takže mi přijde, že bohužel v dnešní společnosti občas, když se dívám na nějaké třeba debaty nebo na něco, tak nějak upadají. Tak se chci zeptat, čím to je, nebo čím vy si myslíte, že se to stalo, jestli vlastně ta porevoluční generace nedokázala s tou svobodou nějak naložit, nebo čím si myslíte, že se to stalo. Ale zase, když jsem na akcích, jako jsou tyto, tak potom jdu mnohem, se mi vlastně usíná mnohem lépe, když vás poslouchám. Takže se ve mně vlastně střídá taková ta naděje a potom zase ten pokles, jakože si říkám, co se to vlastně stalo. No, tak děkuju. Takže kdo se chopí prvně mikrofonu? Čekali jste první to? Otázku. Já si myslím, že jsme čekali samozřejmě, že to jednou praskne, ale netušili jsme kdy, netušili jsme, že to bude tak rychlý. Mám pocit, jestli mi Jarda Spurný upraví, že jsme čekali, že se má něco dělat na Den lidských práv 10. prosince, že se má dělat nějaká demonstrace v Praze, takže to bylo opravdu nečekané, když ty režimy kolem nás padaly, jak padaly šíleně rychle, ale ta česká společnost byla tak zakonzervovaná, jsme si mysleli, že to opravdu moc rychle nebude a pokud, že to bude trvat velmi dlouho. Co se týká té druhé otázky, já jsem říkal, že jsem tenkrát měl tu predikci ve svých 29 letech úplně pitomce s prominutím, že ty čtyři generace to musí trvat, než se do nějaké normy dostaneme, řekněme, do takové demokracie zralé, že si uvědomíme, že vlastně tato republika od roku 1938 do roku 1989 žila v podstatě v neustále různých totalitních režimech. Nezapomeňte, že ty emigrační vlny, které byly 38., 48., 68., ty elity z té republiky mizely. A samozřejmě ta šílená normalizace, která nastala potom už 68., která tady pokřivila páteře milionům lidí. A já si myslím, že prostě ta generace, která prožila své nejlepší léta v normalizaci a s prominutím kolaborovala částečně s tím režimem, protože samozřejmě nedělala nic. A to byla většina národa. Uvědomte si, že chartu podepsalo necelých 2000 lidí. Jo, z 15 milionů. Jo. Takže že prostě ta generace byla zvyklá, že se o nic v podstatě nemusí starat, že ten stát se stará o ni. A že nemusí ani uvažovat pořádně. Že jo. Samozřejmě to heslo, kdo jenom krádá stát, okrádá rodinu a tak dále, to se z toho dělali srandy, ale tak samozřejmě takhle se žilo. A bohužel ta generace tady je, ta generace má v této chvíli, řekněme, většinu, nebo řekněme tu velkou sílu svým volebním hlasem. Samozřejmě jsou tady představitelé vysocí, kteří tu společnost zcela záměrně rozdělují a dávají jednoduché a líbivé řešení, jak všechno zařídí. No a ten, jak vidět, tak se jim to vede, že jo. Takže to bohužel, to je můj krátký jenom vstup do této věci. Kdo chce reagovat dál? Já se zrovna toho ujmu, protože nechci, abych po několika dalších řečnících opakoval to teď, co Petr. Čili já na to jenom navážu. Souhlasím s tím hodnocením toho dneška, protože samozřejmě svoboda
znamená také zodpovědnost. Jednak samozřejmě zodpovědnost za sebe sama, ale taky zodpovědnost za to, co s tou svobodou děláme. Zodpovědnost je samozřejmě starost. Spousta lidí ty starosti nechce mít a dobrovolně se té své svobody vzdávají ve prospěch někoho, kdo, o kom mají prachmizernou jistotu, že s ní naloží dobře. Takže opravdu je to jistá pohodlnost v tom, dám ti k dispozici svoji svobodu výměnou za to, že budu mít ještě prostě o párek víc nebo něco takového. A to je tragédie. To myslím, že by lidé se své svobody dobrovolně vzdávat neměli. Já na to také navážu. Vy jste říkala, že zde v tomto společenství se vám zase nějak lépe usíná po těchto debatách. A je to možná také tím, víte, že nejenom divadlo, ale všechna taková jako kulturní zařízení skýtají prostor lidem, kteří se chtějí kultivovaně vyjadřovat nebo bavit. A to, že dnes máte sociální sítě, které jsou zaplavené tím hnusem a povlem, a to, že tam ten prostor pro tu demokracii není, nebo pro tu určitou kultivovanost, tak to si myslím, že je v prvé řadě chybou společnosti, ale to my bohužel nemůžeme změnit, ale můžeme změnit to, abychom se snažili i druhé lidi nabádat k tomu, abychom se potkávali v takovém společenství, jaké je třeba toto. Tak, nějaký další, nebo chcete někdo ještě reagovat? Ne, já myslím, že budu. Nějaký další dotaz? Nevidím žádný dotaz. Petře, chceš ještě nějak navázat? Tady. Pan Spurný nám tu nakonec zůstal, to je skvělé, ze včerejší debaty. Chtěl utéct, ale Zlín ho zřejmě oslovil natolik, že zůstal. Ano, přesně tak. A chtěl jsem vidět generálku, představit jednu budem dál, viděl jsem, můžu vřele doporučit teda všem, ale to není ta otázka. Moje otázka je, kdy jste začali věřit, že ta totalita skutečně padá a jakou jste měli představu, co bude dál? Co bude dál pro vás osobně? Co chcete s tím dělat? A ta představa se asi rychle měnila, jak Rostě zmiňoval tedy. Hlavně my jsme si ani nemohli představovat v těch počátcích, aspoň my jsme byli hodně naivní, že se to rozšíří až do takové míry, že opravdu ta svoboda bude tak široká v plném slova smyslu, se vším všudy. Protože to zpočátku nebylo jasné, tak jak říkal Rostík o tom, že to byly vlastně do jisté míry jakési ústupky tomu socialistickému zřízení, tak pak se to zřízení vlastně změnilo totálně, že? Takže ten proud, který byl víc a víc široký, tak ten nás teda naplnil ohromnou naději v to, že vlastně všechny ty naše představy, které jsme měli o životě a mysleli jsme si, že je prostě nemůžeme naplnit díky tomu, že žijeme ve společnosti, v jaké žijeme, tak najednou to prostě bylo možné, bylo to hmatatelné a záleželo fakt jenom na nás. Co budeme s těma věcma dělat, jak s tím naložíme. Jasně, že se člověk může v určité chvíli i leknout, bát se sám sebe, do jaké míry bude schopný sám se sebou vyjít, co s tím vším udělá, ale je to asi ten největší dar, moc se sám rozhodnout. Pardon, můžu navázat. Já teda musím říct, že to byla pro mě generální stávka, návštěva Bati, návštěva Havla a svobodné volby. Byť teda ty svobodné volby v červnu, jak jsme měli možnost vidět i ty upoutávky na volební opravdu účast, tak byly legrační. Já si vzpomínám, když jsem dělal pro Občanské fórum také nějakou agitaci a jezdil jsem autobusem po vesnicích na Zlínsku, tak tam mě bylo úzko, tam jsem dostal strach.
protože já doteď adorován tady všude ve Zlíně, jo, jako divadelník, herec, člen občanského fóra, jsem se dostal do míst, kde nikoho žádný herec nezajímal a když jsem řekl, že by měli přijít k volbám, tak mě řekli, ať jdu s celým občanským fórem. A tam mě bylo opravdu smutno a uvědomoval jsem si, že není vyhráno a to vidíte, že prostě není vyhráno nikdy. Mě ta otázka, pane Spolný, jsem rád, že jsem s vámi potkávám, že mě ta otázka zaujala v tomhle smyslu. Já jsem se opravdu zamyslel, co jsem si tenkrát představoval, že pro mě osobně nastane. Asi nic, já jsem si spíš představoval ne co bude, ale co nebude. To jsem si představil, že všechny ty věci, které nás prostě strašně štvaly, který, ať už to bylo to, že jsme hráli o dobývání Berlína, nebo to, že jsme tedy opravdu nemohli vyjet ani do té Jugoslávie a nemohli jsme prostě vůbec nic, to, že jsme nemohli, že jsme museli přemýšlet. Já jsem dělal pořady pro mládež a přemýšleli jsme strašně vždycky, jak tam dostat ty texty toho Topola, že? Nebo jak dělali jsme o tu Pavla, tak jsme vybírali ty dobrý texty, které nás nesmírně zajímaly, ale zase tak, aby to nebylo moc. Jsme s tím přijeli do Trenčína a tam nám kantoři říkali, to snad je samizdat, ne? A my jsme dělali normálně o tu Pavla. Takže toto, že nebude, to jsme si spíš představovali, aspoň já za sebe. A já jsem hlavně si představoval, že tu nebude soudruh ředitel. Já jsem nechtěl odpovídat, ale no dobře, nemusím, ale nemusím. Já si myslím, pro mě ten zlomový okamžik, samozřejmě stávka, Baťa a všechny tyhle věci, ale úžasná věc byla tehdy, když na občanské fóru přišel Pepa Reml po 13 letech z Valdic, který si tam odseděl skoro celý těch 13 let, chybělo mu dokončení trestu, nevím, jestli měsíc nebo dva. A to bylo takový ten nejvíc, co se říká, tak je to jasný, protože nemůžou nikoho takhle pustit, jenom takhle. Jo. To nebyla žádná amnestie, ještě nic. A to byl ten nejsilnější moment, který si vybavuju z té doby, protože ta doba byla tak překotná, že opravdu ta hlava už vynechává v těch vzpomínkách, takže tohle bylo neuvěřitelné. No a to je tak vše k té věci. Já už jsem zmínil ten klíčový moment a to byl začátek generální stávky a ten okamžik, kdy jsem pochopil, že tam opravdu jsme dohromady, že tam nejsme sami a v tu chvíli jsem si řekl, tohle už nikdo nezastaví, kým se chtějí prostě zaštítit ti komunističtí pohlaváři, když i dělnická třída prostě je tady s námi a jsme jeden hlas, jeden názor. Takže to byl opravdu ten zlomový okamžik. Moje očekávání, mě bylo tehdy 20, byl jsem student, mozek jako houba chtěla nasávat poznatky, informace, takže já musím říct, že sobecky prostě na začátku března jsem v občanském fóru oznámil, že odjíždím na měsíc do Evropy. Už zmiňovaný jednou Kuba Kolín nám vyřídil 14 víz do všech možných států Evropy a my jsme udělali obrovskou túru. Já jsem vybral své studentské spoření, udělali jsme obrovskou túru po celé Evropě v baťohu dvě štangle loveckého salámu a flaška slivovice a vlajky Václava Havla s Václavem Havlem a objeli jsme tu Evropu a chytali všechny možné poznatky toho, co se děje venku a pak priorita pro mě byla prostě úspěšně dostudovat, něco se ještě v těch zbývajících 2 letech naučit, protože jsem byl absolutně nažavený z toho, jak prostě začnu pracovat, ale začnu pracovat ve prospěch teda toho, že opravdu z toho Československa něco teda vybudujem. Takže to byla moje představa, že nesmím promarnit tu chvíli, kdy můžu se chytit té změny v tom
reálném životě a začít budovat nějaký moderní stát, především po té stránce ekonomické. To na druhou stranu cítím jako svůj určitý dluh, že prostě po té, co jsme pomáhali jako studenti tomu hlavnímu proudu, tak v okamžiku, kdy ty věci začaly být těžké a na těch radnicích bylo potřeba změnit spousta věcí, tak jsem se toho osobně trošku postil. Nevím, jestli by vůbec teda někdo o mě stál, jestli by mě stejně nepraštili přes ruce, ať se pustím sám, ale cítím tam jistý dluh. Doufám, že jsem to vrátil tím, že opravdu jsem pomohl téhle zemi nějak ekonomicky jít kupředu a že jsem sem přinesl nějaké nové myšlenky nebo zkušenosti, které ta generace našich rodičů prostě nemohla načerpat v tom světě. To je taková krásná tečka za dnešním večerem. My jsme naplnili ten čas. Já moc děkuji hostům, že dorazili dnes někteří do Zlína, někteří zřejmě zdaleka, někteří zblízka, někteří jsou pod tímto barákem, v tomto domě vlastně celý život skoro. Takže děkuji moc všem našim hostům, pan Kalina. Rostě Marek, Helena Čermáková, Petr Bartoš a Jiří Devát. Děkuji také vám, že jste dorazili dnes sem do Studia Z, ale Festival svobody nekončí, zítra pokračujeme dál, premiérou jednou budeme dál, ta už je ale asi vyprodaná. Je vyprodaná, ale dopoledne ještě prohlídka, ale ta už je taky vyprodaná. Taková ani říkat nebudeme, ale jenom pro tu zajímavost, Rostě Marek provází divadlem po stopách Otcovského fóra, já se na to šíleně těším a premiéra vyprodaná, ale v neděli případně je možná. Tak v neděli bude zhromáždění 30 let svobody o 16:30 u Masaryka a potom bude repríza představení Jednou budem dál, které tam ještě nějaké místa jsou. A poslední bod programu 21. listopadu, koncert Filharmonie Bohuslava Martinů, takže máte ještě možnost navštívit nějakou část Festivalu svobody. Přeji příjemný zbytek večera, na shledanou.